On ho přijmul do svého srdce a učinil ho svým pánem a spasitelem. A proto vlastně nemohl zapřít Ježíše, když mu řekli, aby odvolal učení předtím, než ho šli upálit na hranici. Bylo to kvůli Ježíši Kristu, protože on Ježíše znal, on měl s ním vztah a proto kázal Boží slovo. A tím, že byl vzdělaný, tak vlastně podílal se na tom, aby tato kniha se dostala mezi nás, obyčejné lidi, protože kdysi Bible byla majetkem ve vlastnictví katolické církve anebo šlechty. Ale obyčejní lidé, aby i já, jsme neměli přístup k Božímu slovu. On věděl, že když poslají pravdu, že pravda je osvobodí. Ať už to byli moravští bratři, kteří kázali evangelium až na sám konec země, ať už to byli další, kteří kázali o Ježíši Kristu, ti všichni kázali proto, aby lidé mohli se smířit se svým Bohem a měli věčný život. Proto jsem i já zavítala do vašeho města a dneska vám kážu tuto dobrou zprávu, abyste mohli se smířit se svým Bohem, vyznat svoje hříchy. Protože když uslyšíte Boží hlas, nezatvrzujte svá srdce ve vzdoru, jak říká Boží slovo. Vyznejte svoje hříchy, tak jak jsem řekla, my se rodíme v hříchu, aniž to ovlivníme. My nevíme, co je správné a co ne, pokud Bůh nám to neukáže. Proto je důležité, aby jsme činili pokání a napravili svoji cestu. Protože jenom tak budete moct mít věčný život a dostat se do nebe. My křesťané očekáváme příchod Ježíše Krista. Ježíš Kristus se přichází pro svůj lid, pro svoji nevěstu a jenom pro ty, kteří vlastně uvěří v něho a přijmou ho jako svého pána a spasitele. Ti budou vytrženi a vychváceni do nebe, ale ostatní zůstanou na této zemi a budou procházet do toho soužení za vlády Antikrista. Toto všechno je napsáno v této knize knih a proto my se nacházíme v posledních časech před příchodem Ježíše Krista. Chci vás na závěr teď vyzvat, abyste mohli přijmout Ježíše Krista jako svého pána a spasitele, kterého přijímají na celém světě lidé ze všech národů, národností a jazyků, jak říká Boží slovo. Abyste mohli napravit svoje životy a až kdybyste odešli, abyste mohli jít do nebe. Bez osobního pozvání Ježíše Krista, bez vyznání hříchů, nemůžete jít do nebe a nemůžete mít věčný život. Tak jak už řekl Ježíš, já jsem cesta, pravda a život a nikdo nepřichází k Otci než skrze mě. Já jsem vzkříšení a život a i kdyby zemřel, bude žít. Pokud byste odešli z této země a vzali byste Ježíše Krista, půjdete 100% do nebe. A proto teď tě chci vyzvat a každého z vás, který mě slyšíte, ať jste kdekoliv, abyste se mohli se mnou modlit modlitbu spasení, vyznat svoje hříchy, pozvat do svého srdce Ježíše Krista jako svou pána a spasitele a mít věčný život. Pokud je někdo tady takový a chcete přijmout Ježíše Krista za svého pána a spasitele a mít věčný život, můžete se mnou modlit takto. Pane Ježíši, já věřím, že jsi Boží syn. Pane Ježíši, já vyznávám všechny moje hříchy, činím pokojení ze svých hříchů.